Jo. Kam jdeš? Tak, jdeme na to. Dobře. Dobrý. Nech to pak zapnutý, i když to minu, jo? Ono to půjde, když tak ještě odzadu, jo? Když to půjde tudy, tak to ještě nevypínej, když tak, jo? To se mi podařilo líp, ještě než jsem si myslel. Tak, jdeme na to, jo? No jo. To je slabý. Ale dobrý, to je dobrý znamení, to je v pohodě. To. Tak. Jasně, v pohodě. Dobrý zapíná. Ne. Ježiš, já mám tak hezky připravený balon, jeho to nepadá. Tak, pokus. Máme? Tak, teď to samý vezmeš ze zadu, odtamtud.